já jsem to vzal, tu funkci, nebo jak kdyby tu nabídku, aniž bych se podíval, s kým budu hrát, jako jo, já jsem spíš do toho šel jako po hlavě, takže já jsem, až potom tebe mě říká, já víš, jaký máš vůbec los, říkám, no nevím, tak jsem se pak na něho podíval a říkám, no prdele, chci posilit, já bych to chtěl teďka přes tu zimní přípravu určitě posilit a posilit to vhodnýma typama, kteří nám pomůžou a měli by to být hlavně, jako měli by to být hlavně mladí kluci, kteří mají ještě chuť do toho tady s tou sezónou něco udělat.